Radku, je za námi utkání z Plzní, které jsme prohráli 2-0. Zkus vystihnout ty hlavní důvody, proč jsme bez bodu. Bohužel se nám nedaří střelecky, nemůžeme dát góla. Měli jsme šance v první poločase, který jsme měli proměnit, a určitě by se ten zápas odvíjel jinak, kdyby jsme vedli. Pak zase dostaneme hloupý gól a bohužel se to s náma táhne takhle. Jak těžká je situace v obraně, kde v podstatě nastupujete sami mladí hráči, dá se říct, s minimem zkušeností. Nechybí vám takový ten klid a jistota, kterou třeba přináší Míra Hleňa? Tak hráli jsme spolu zase celou přípravu, takže jsme jakoby byli zvyklí už. Vlastně odehráli jsme spolu dost zápasů, ale Míra občas tu hru sklidní tou svojí zkušeností a určitě chybí týmu. Vstup do jara jste se určitě představovali jinak, po dvou zápasech 0 bodů, skóre 0-3, jak z toho ven? No, musíme pracovat a v Budějovicích prostě do toho dát úplně všechno a udělat výsledek, aby jsme se odrazili prostě od toho dna a začali vyhrávat a dávat góly hlavně. Jak je těžké psychicky přijmout situaci, že v podstatě hrajeme o záchranu? No, tak je to hodně těžký a pořád se snažíme na to nemyslet a prostě udělat body, aby jsme vůbec u té záchrany nebyli.